Ahoj, ahoj, ahoj. Jsou tady další komiksové bubliny a další nevím kolikaterý díl Q&A, neboli otázek a odpovědí měsíčního speciálu, kde se snažím popasovat s vašimi záludnými i méně záludnými dotazy. V minulém dílu jsem si stěžoval, že to flákáte a že se nikdo na nic neptá. Teďka se mě to vrátilo, protože otázek došla hromada. Skalní fanoušek Daneček KM tradičně poslal smršť dotazů, tentokrát víc jak 20. A stejně jako minule tam až na konec pořadu. Ale i ostatní se činili a je jich tady dost, takže nudit se tentokrát nebudem. Zároveň se chci omluvit, pokud někdo psal dotaz a nezazní, není to proto, že bych proti vám něco měl, ale protože jsem toho nějak asi přehlídl nebo se někam zatoulal. Omlouvám se za to. Kiksnul mě notebook, kde jsem měl seznam těch otázek, jak mě chodili. Teď jsem dodatečně projížděl zprávy na Facebooku a na YouTube a sestavoval ho. A mám pocit, že se někdo ptal na něco s omnibusama, ale bohužel ten dotaz jsem nikde nedohledal. Takže ať se prosím dotyčný zeptá znovu nebo připomene. Toť k organizaci všechno a hurá na Q&A. Tak nejdřív tady mám tři dotazy od Davida Háka. Za prvé, v říjnu u nás vychází knížka Marvel, co jste neměli vědět o komiksovém zázraku. Četl jsi ji v originále a stojí za přečtení. Knížku jsem nečetl a na český vydání se moc těším. Co jsem tak jako procházel recenze o různých knížkách o komiksech, tak tahle ta je hodnocená hodně, hodně dobře, ale osobní doporučení ti na ní zatím bohužel nedám. Za druhé, mohl bys doporučit nějakou ultimátní encyklopedii, kde by byl přehled všech marveláckých postav? Předpokládám, že v češtině nic takového nevyšlo. Máš pravdu, že česky nic takového nevyšlo a nevím, jestli ultimátní, ale v angličtině vychází, vlastně v britský nakladatelství DK dělá Marvel encyklopedia, která každých pár let vyjde znovu a doplněná. Dá se sehnat třeba na britském Amazonu za nějakých, myslím, 15 liber i s poštou, nějaká 5 kilo, což není tak hrozný. Poslední to vydání je z roku 2014, ale nevím, jak je kvalitní, nikde tady ty encyklopedie moc nebrali. Marvel kdysi dávno vydával i něco, co se jmenovalo Official Handbook to Marvel Universe. Bylo to několik sešitů po různých písmenkách a tam postupně rozepisoval jednotlivý postavy. Myslím si, že ty handbooky jsou o něco detailnější než tady ta encyklopedie, ale myslím, že už dlouho žádný nevyšly, protože internety, že jo, a encyklopedie bude rozhodně aktuálnější. Třetí dotaz, existuje v marveláckém vesmíru nějaký upírský hrdina nebo antihrdina? Určitě existuje, asi nejznámější je Blade, které teda upírem tak jako napůl. A antihrdina asi bych řekl ze Spidermana Michaela Morbiuse, který je taky upírem nedobrovolně. A měl i třeba vlastní sérii v Marvel Now, kde bojoval proti nějakým drogovým dealerům. A nebylo to dobrý. Tak, Beholder. Pozitivně mě zaujal kostým Spidermana s bílým pavoukem na hrudi a zádech, který má ve své nové hře na PlayStation 4. Tušíš, zda tenhle design vychází z něčeho předchozího, v komiksech nebo jinde, nebo zda je vymyšlený přímo pro tuhle tu hru? Případně můžeš dodat, jak na tebe tenhle ten kostým působí jako na fanouška. Kostým Spideyho s bílým pavoukem na hrudi je vytvořený speciálně pro videohru a v komiksu si myslím, že vůbec nebyl. Tam měl Spider-Man bílej kostým, když se přidal k Future Foundation, ale ten byl celobílej s černým pavoukem. A mně se z těch prvních záběrů docela líbí. Ten bílej pavouk tam docela působí, tak taková pěst na oko, je takový hodně výrazný. Uvidíme, jestli to bude mít nějaký význam, nebo jestli je to prostě změna designu. A pak se Beholder ještě ptá, jak moc se těším na pokračování Pokékomiksu. Pokékomiks je něco, co Beholder tvoří na Facebooku, když si to tam zadáte Pokékomiks, jak vám to vyjede. A je to parodie na pokémonský videohry a pokémonskou mangu a spoustu různých pokémonských věcí. Je to psaný takovou tu podivnou internetovou češtinou jako oprázky z české historie.
A pokud vůbec neznáte Pokémony a nic vám to neříká, tak vás ten komiks absolutně bavit nebude, absolutně ho nebudete chápat. Naopak, pokud jste třeba někdy hráli pokémonské videohry, nebo vás tahle ta franšíza nějak víc zajímala, tak to zkuste, jo, je to na webu, je to zadarmo. Mě osobně hodně baví. Ale fakt toto není pro každýho, je to pro echt úzkou skupinku lidí. A jak moc se těším na pokračování, už není úplně aktuální, protože ona skončila první řada a teďka po delší pauze vychází druhá, kterou čtu. A pořád mě to baví, je to fajn. Někdo s přezdívkou Megacomics. Jaké komiksy bys zařadil mezi své nejoblíbenější a jaké můžeš doporučit z toho, co vyšly v češtině? Doporučení na české věci zatím odložím, protože to spojím ještě s jinou otázkou. A jako svoje takový tři nejoblíbenější komiksy pravidelně uvádím Watchmeny, Thunderbolts od Warrena Ellise. V UKKčku vyšel první díl, je teda spíš, který je jako výborný, ale mě víc baví ta dvojka, která je ještě výbornější. A jako třetí Life and Times of Scrooge McDuck od Dona Rozy, což je jakoby Skrblíkův životopis od jeho dětství ve Skotsku, kdy si vydělal ten svůj první pěťák až po ten zlom, kdy se stal jakoby nejbohatším na světě. A i když je to psaný primárně, ne primárně, když je to psaný jako tak, že si to užije dítě, tak si to mnohem víc užije dospělý, tam tu na vtipných narážek, má to emoce, je to fakt boží komiks, to doporučuju každému, ať máte rádi Kačery nebo ne. A abych něco řekl i k těm ostatním, tak Watchmeni, že jo, to je klasika. A i když už to není dneska tak aktuální, že jo, nehrozí nám studená válka a dá se říct, ta dekonstrukce těch superhrdinů, kterou on tam má, už je taky dneska někde jinde, je to prakticky běžný, tak pořád je ten komiks strašně dobře napsaný, ukazuje úplně skvěle, co komiks jako médium může a nemůže dělat. A furt je to pro mě topka. A Thunderbolts, to je nahláškovaná zábava, která paroduje všechny ty superhrdinské týmy, které jsou založeny na tom, že musíme spolupracovat a musíme si věřit a tak. Thunderbolts je tým, který si nevěří, kde si jdou všichni po krku a nejraději by se pozabíjeli. A je to strašná zábava. A překvapivě i přes tu zábavnost to má i nějaké takové poselství a třeba kritiku médií. A je to moc fajn. Pokud jste četli ten díl v UKKčku, tak asi víte. Pokud vás bavil, určitě doporučuji sehnat si tu dvojku. Radek Božka. Jaký máš názor na Stan Leeho? Já ho znám převážně z druhé série UKK a je pro mě nečitelný. OK, pojmu otázku tak, jaký mám názor na Stana Leeho jako na scenaristu. A já ho mám rád, ty jeho komiksy mě baví. Ale je to časy díky tomu, že já už se na ten komiks dívám hodně, hlavně teda na Marvel z hlediska historie. Vrtám se v těch starých komiksech, hledám tam původní originy těch postav, sleduju, jak se ty komiksy vyvíjely, pak z toho třeba dělám přednášky a jiné věci. Ale i přes ty studijní účely mě ten Standa prostě baví, ale záleží teda, co Standa píše. Vím, že v UKKčku třeba vyšel Hulk, u toho jsem se dost nudil. Avengers má dost mizerný, ale třeba jeho Spider-Man, nebo Fantastic Four, nebo Iron Man, nebo Nick Fury, to byly fakt komiksy, který jsem si užil. A jo, člověk na to fakt musí koukat tou optikou těch 60. let, jo. Je to hloupoučký, nebudou tam žádný promyšlený postavy, jsou tam podivní záporáci a hrdina z toho vždycky nějakým jako efektivním gadgetem nebo nějakým úskokem vyvázne. Je to čtení, který člověk fakt nesmí brát vážně. A pokud se k těmhletěm komiksům dostane člověk, který je u komiksů, řekl bych třeba krátce, a čte jenom tu moderní tvorbu, tak chápu, že ho to nebude bavit, protože tohleto druhá série UKK není pro masy. Jo. Ta je podle mě už pro užší skupinku lidí, kteří chtějí jít do toho Marvelu hlouběji. A proto tam je spousta toho retra, který je v mnoha ohledech docela důležitý. V mnoha ohledech pitomý, samozřejmě, jako třeba ten Hulk. A druhý dotaz od Radka. Znáš a doporučíš nějaký Marvel komiks, kde je opravdu násilí, krev a tak dále?
prostě něco 18+, R-kovej rating. Známe Deadpoola, ale je něco dalšího, případně vyšlo něco česky. Marvel má vyloženě imprint, který se jmenuje Marvel Max a tam vychází věci, které jsou pro dospělí. Částečně to může být díky krvi a násilí, částečně to může být díky třeba sprostým slovům, sexu a obecně dospělým tématem. A obecně dospělým tématům. Česky vyšel z téhleté řady jeden book Nicka Furyho, což je takový docela průměrný akčňák. U krve vyšel Thor Vikingové, což je taky jako taková hodně krvavá věc. Myslím, že to dělal Ennis. Ale co bych fakt doporučil z českých věcí, tak je to Ennisův Punisher Max, kde právě on posílá Punishera ne proti nějakým jakoby vtipným záporákům a druhořadej mafiánům, ale používá ho k tomu, aby řešil nějaký jako současný problémy moderního světa. Otrokářství, obchod s bílým masem, co tam má gengy v Irsku. A jo, ten jeho Punisher je hodně drsnej a je dobrý. Kvalita pro mě sice jako díl od dílu tak různě kolísá, některý mě bavili, některý moc ne, ale pokud chceš krvavej a násilný komiks, tak jdi fakt do toho. Ze zahraničních věcí tak určitě doporučím Bendisův Alias, což je série o Jessice Jones. A ta právě není ani tak o násilí, jako spíš o dospělých tématech. A potom, když Ennis dopsal toho Punishera, tak tam se chvilku střídali různí autoři. A pak přišel Jason Aaron se svým Punisher Maxem. A ten je boží. To je nejlepší Punisher, který kdy vyšel. A toho fakt doporučuju všema 10. Šotek se ptá, neplánuješ nějakou připomínku DMZ? Jak si vysvětlit, že právě tento komiks propadl tak strašně, že ho BBR úplně zařízl? Není to prostě tím, že to nemá filmovou verzi a čeští čtenáři nechtějí číst nic, co neviděli v kině? Umíš si představit, že by se s českým vydáním DMZ dalo ještě něco dělat a zda by šlo rozhodnutí BBR tu zvrátit? Tak postupně. Připomínku DMZ-ka neplánuju a abych se přiznal, tak to není úplně série, která by mě nějak chytla. Jak si vysvětluju, že to propadlo? No, částečně za to může i sám BBR, který prostě fláká, v té době flákal komiksy jak na běžícím pásu, prakticky nedělá skoro žádný marketing, nebo aspoň já ho ze své pozice fanouška nevidím. Na rozdíl třeba od krve a komiks centra, který do vás furt hustí, jak jsou ty komiksy super a proč si je máte koupit. A čím si vysvětluju, že propadl, jako nevím, je to tam jako kombinace spousta v úvozovkách ošklivých faktorů. Jednak píše to Brian Wood, který je v Čechách úplně neznámý. Za druhé, když si to člověk prolistuje, tak ta kresba není moc líbivá. Za třetí, je v tom politika, jsou v tom sociální otázky, témata, který asi úplně neosloví každýho. A za čtvrté, to nemusí být nic z toho a prostě, jak říkám, BBR ty komiksy tak úplně nepropaguje a oni musí je zařezávat. Jo. To není jenom případ DMZ-ka, ale Planetary od Warrena Ellisa, Americký upír od Scotta Snydera. Jo, to jsou všechno série, které tady zařezávají. A já fakt nevím proč, já českýho asi fandu, nechci říct úplně fandu, protože jako fandové, co jsou v té komiksové komunitě, o tom ví, že to je dobrý. Ale takový ti příležitostní kupující to nějak ignorují. Film tam asi taky může hrát roli, ale tím bych si to úplně nevysvětloval, protože když tady dřív Comic Centrum vydávalo, já nevím, Parchanty a Jonaha Hexe a takový ty komiksy podle filmů, tak ty taky jako propadly. Nevím, jak to není Gaiman nebo Evropa nebo nějaká extra zaběhnutá značka, tak mám pocit, že tady ty série za stolik nejdou a BBR se prostě stahuje do těch svých superhrdinů a do DCčka, v čem asi vidí záchranu. A jestli si dovedu představit, že by se s českým vydáním DMZ-ka dalo něco dělat, myslím si, že ne. Ta série je, myslím, v půlce, takže tam chybí dovydávat hrozně moc knížek. A to by pro ně byla ekonomická sebevražda a nikdo jiný se téhle té série nechytne. Takže bohužel, pokud chceš DMZ, tak musíš jít do originálu. Vyšlo v deluxe edicích
kde už myslím první díly jsou rozebraný, ale pokud bys chtěl pokračovat v tom, co vyšlo česky, tak se to myslím dá ještě za docela fajn cenu a v luxusním formátu sehnat. Marek Holeček se ptá, jaký máš názor na Hellblazera Konstantina? Je to fantasy horror, který u nás vyšel, díky Marek. Je to dotaz souvislosti na... Ježíš, na něco, co jsem recenzoval, kde jsem říkal, že moc nemusím horory. Hele, já nevím, já jsem toho z Hellblazera za stolik nečetl. Četl jsem vlastně to, co vyšlo česky a Azarelu v rámi tak jako úplně moc nesedl. Ten Syn démona, nebo jak to jmenovalo od Ennise, to byla taková jako fajn akčňárna. Pak jsem četl od Ennise velmi chválený příběh, kde dostal Hellblazer rakovinu. Podle něho byl, myslím, dělaný i film a to bylo výborný. V krvi bylo pár povídek, ty byly tak jako povětšinou dobrý, ale asi jsem nečetl nic zatím z Hellblazera, co by mě jako fakt posadilo na zadek, kromě možná toho Ennise s tou rakovinou a co by mě donutilo se tuhle postavu víc zajímat. Ono tam asi chce vědět, po čem by měl člověk jít. Že vím, že když jsem byl v Británii, jak jsem si v knihovně půjčil book, kde byly úplně ty první příběhy a to už se dneska moc nedalo, to mě fakt solidně nebavilo. Denis Miklí. Nebude, protože už je to starší věc a když tady v bublinách mluvím o zahraničních komiksech, tak chci řešit novinky a ne už asi nějakých 5 let starou věc, nebo už nevím, kdy to přesně vyšlo, ale jinak jsem Flashpoint četl, klidně bych ho doporučil, je to fajn akční příběh z DCčka. Hlavním hrdinou je Flash, který se dostane do nějakého alternativního vesmíru, kde proti sobě válčí Wonder Woman, myslím, s Aquamanem. A jo, myslím, že to čtenář pochopí úplně v pohodě, když se neorientuje v DCčku. Píše to Geoff Johns, takže jako tradiční mainstreamová věc, super kresbě a doporučuju. Bavilo mě to. Anonym se ptá, jestli jsem četl něco ze Star Wars. Jo, četl jsem všechno, co vyšlo česky, takže máme tady Star Wars magazíny, které byly dost fajn, tam se ta kvalita těch příběhů lišila, některé kraťasy byly super. Četl jsem Omnibusy od BB Artu, kde tam jsem od toho asi čekal něco víc a ty příběhy mi spíš přišly takový jako průměrnější. Já nevím, jestli pro skalní Star Wars fanoušky, ale je to prostě taková klasika, není to fakt nic, čeho bych si řekl, ježiš, jo, to je boží, to jsem fakt rád, že jsem si tenhle ten komiks přečetl. Jsou tam lepší kousky, třeba co si matně pobatuju, tak X-Wingy nebo Letopisy rytířů Jedi 2 se mi líbily hodně, ale takové ty věci jako Vzestup Sithů nebo Boba Fett, ty mě spíš zklamaly. A pokud jde o Star Wars komiksy v angličtině, tam jsem toho četl strašně málo, spíš jsem se teďka k tomu dostal, když začaly Star Warsy znovu vycházet u Marvelu, tak jsem četl pár čísel, jak té hlavní řady, tak Dartha Vadera. Myslím, pod každýho tak 3 až 4 sešity a tohle se mi docela líbilo. Je fajn vidět, že to je právě ta pravidelná série, která jde na dlouhou trať a scénarista se tam o něco snaží a něco tam dlouhodobě buduje. Ale tady bych s hodnocením ještě počkal, či čekám, až to vyjde v OHCčkách, co už bude někdy v druhé polovině tohoto roku a pak se na to vrhnu. Pavel Hrubeš se ptá, které postavy v Marvelovském vesmíru zemřely a už se nikdy nevrátily? Vím, že to platí hlavně pro Gwen a strýčka Bena. Ono jich pomřelo spousty, ale jsou to spíš takový jako Bčkový až Cčkový postavy, vyloženě vedlejší, který nikdo moc nezná. Jo, stačí se podívat na Spidermana, ten jich má kolem sebe fakt hafo těch mrtvol. Od Fosfela, Jean de Wolf, Oxanu a další, jo, ale to jsou postavy, které neznáte. A když se podíváme na ty, kdo je teďka mrtvej už delší dobu, tak je to Jean Greyová, která už je mrtvá docela dlouho, ale zase nahradili tou její teenage verzí. Máme mrtvýho od roku 2012 Xaviera, máme mrtvýho Wolverina, no, je v tom tendence, kdy Marvel likviduje X-meny, a jinak nevím, jak se většina takových těch velkých smrtí z poslední doby vrátila.
Sentry je mrtvej, takový marvelovský Superman, ten umřel v obležení, pokud jste to četli. A jinak se to fakt spíš týká těch vedlejšáků. Třeba, já nevím, v Iron Manovi umřel během Civil War Happy Hogan, což byla poměrně důležitá vedlejší postava pro ten komiks. Byl tam už, myslím, od nějakých těch 60. let. Ten se zatím nevrátil. A nevím, jak je to přesně v X-Menech, v takových těch vedlejších spin-offech jako New Mutants nebo X-Factor, protože ty za stolik načtení nemám. Jaká je podle tebe nejvíc sexy ženská postava v komiksech? Hele, já fakt nevím. Možná je to díky tomu, že jako když jsem byl v té pubertě, kdy si člověk tak jako adoruje nějaké ty kreslené postavičky, tak jsem byl na té temné straně a tehdy jsem četl mangu. A asi fakt jako nemám žádnou komiksovou postavu, nad kterou bych nějak slintel a která by mi přišla jako úplně ultra sex bomba. Jo, vzhledově jsou samozřejmě kreslený tak, že se chlapovi na první pohled líbí, ale já nemám rád velký prsa, takže tam mám možná jako problém se spoustou postav. Ale třeba ultimátní Jean Greyová byla fajn, čezerská. A Gwen Stacy je taky fajn. Za druhé, ty a stripy, nějaké doporučení. Závorka Garfield, Snoopy, Calvin a Hobbes nebo něco nového a méně známého. Z té trojice, co si vypsal, tak Garfield mě moc nebaví, protože mi přijde, že je pořád o tom stejným. Calvin a Hobbes a Snoopy super, ty mám velmi rád. Jinak jako nějaká anglický stripy příliš nečtu a pokud je nevydají česky, jako to byl třeba Dilbert nebo Liberty Meadows, tak se k tím asi nedostanu. Co bych doporučil z online stripů, tak ten první je Perry Bible Fellowship, což jsou prostě takový podivný, lehce úchylný vtipy, který nemají žádnou třeba ústřední postavu, nebo tak každý se točí kolem něčeho jiného. A potom český stripy, který se jmenují Bugemos, tak mají spoustu různých témat, často se točí kolem IT a tak, byť já teda nejsem ajťák, mají třeba úplně kultovní postavu doktora Zla. Bugemos je dobrý. Ten bych klidně doporučil si najít a projet si jejich archivem, protože tam je spousta skvělých kousků. Za třetí, tvůj názor na Tintina, Asterixa a jiné evropské komiksy. Stačí třeba nějaký zástupce z toho, co by stál za přečtení? No, s Evropou to je podobný. Jako pokud to tady nevyšlo česky, tak to bohužel neznám, protože fušu do Ameriky. Tady tu klasiku, jako je Lucky Luke, Tintin a Asterix, mám načtenou a tam mě hodně baví. Jsou to fakt příjemný komiksy, když člověk nechce nic náročného a když se chce pobavit, případně u toho Tintina, když chce takovou třeba jednodušší akci. A na to, že jsou tolik let starý, tak jsou furt dneska čitelný a furt jsou super. A vezmeme to trošku širšej. Evropa tady kdysi vycházela, že jo, od ještě z doby Beavy Artu, který tady rozjížděl tehdy takový mainstreamový série, protože nevyšly do konce a my nevíme, jak to skončí, tak jsou většinou dost na prd. Ale vyšla tady třináctka, vyšlo pět dílů, první tři u Barlow, čtyřka, pětka u Beavy Artu. A ta se mi fakt hodně líbila, to je jako příjemný špionážní akčňák. Takže pokud by se vám náhodou povedla sehnat, tak tu rozhodně zkuste. Ty věci s Barlow by mi se měly jít docela v pohodě, ale ta čtyřka, pětka se myslím bude zhánět docela blbě. No a pak tady jsou samozřejmě Mrdeky od krve. A tam za mě velký palec nahoru za Blacksada a za kastu Metabaronu hlavně. Za čtvrté, česká tvorba. Četl jsi něco zajímavého, jako například Aloise Nebla? Já český komiksy čtu docela podrobně. Pokud vyjde nějaký český komiks, tak já se ho skoro vždycky snažím přečíst, pokud jako nejde vyloženě nějak tematicky úplně mimo mě. A české tvorby je spousta strašně dobrých věcí. Já bych doporučil se v tom trošku pohrabat, najít si nějaký autory, který ti sedí. Já bych doporučil třeba Pavla Čecha, minimálně jeho dědečky, nebo Tajemství ostrova za prkenou ohradou, nebo jak se to přesně jmenovalo. Nikarina a jeho Spellsword ságu, nebo Tetralogii 130. Dan Černý se svým fanoušem, nebo dětským tryskošnekem. Teď jsem nedávno recenzoval Tisíc macek, což bylo český, co mě taky příjemně překvapilo. Lucie Lomová měla ve Štěrlístku Anču a Pepíka.
Potom vydala třeba Divochy, taky strašně zajímavá věc o tom, jak botanik Vojtěch Fridž dovezl do Prahy Indiana. Je to podle skutečných událostí. Jo, Petr Koppel a jeho Sherlocky a Victoria Regina, Karel Jerje a jeho Kandid nebo další věci. Jako, tady v českém komiksu se fakt dá najít jako velká spousta kvalitních věcí. Je potřeba neposlouchat to, že český komiks je jenom pro inťoše. Samozřejmě jsou díla, které pro inťoše jsou, ale už to tolik neplatí a vybere si v něm každý. Za páté, až bude vycházet DC verze UKKčka, budeš ji číst a recenzovat? Číst ji budu. Ohledně recenzování se uvidí a záleží to na tom, jestli mě budou posílat recenzáky. A to ani tak ne, protože bych odmítl jako recenzovat něco, co mi vydavatel nedá, ale nepřijde mi to fér vůči ostatním partnerům, kteří se mnou spolupracují a kteří mi ty komiksy posílají. Za šesté, Předstrážci. Stojí za to číst, rozšiřuje to zajímavým způsobem svět strážců nebo to jen parazituje na slavné značce? Když si najdeš ještě starý komiksový bubliny z Rádia R na Mixcloudu, tak já jsem tam všechny čtyři díly Předstrážců recenzoval, takže tam si můžeš podrobně poslechnout, co se mně líbilo a nelíbilo. A já nevím, jako já jsem z těch sérií byl takovej jako rozpoluplnej, protože některý jsou fakt dobrý. A některý mi přišli opravdu jako to zbytečný parazitování na slavné značce. Nejlepší z těch všech dílů byly pro mě Minutemeni, který perfektně nakreslil Darwin Cook a který opravdu božsky rozšířili ten původní tým, který tam Alan Moore tak jako načrtl hlavně v těch zápiskách z té knížky. A má to podobně třeba šokující zvrat a Minutemeni byli fakt dobří. Líbil se mi Ozymandias, který ho kreslil Jae Lee, který dělal i teďka Temnou věž od Kinga, že to je kreslený úplně božsky. A Ozymandias byl v původních strážcích moje oblíbená postava, takže ho tak jako hezky rozšířil. Docela zajímavá byla, myslím, i Suva, byť tam už jsem měl, myslím, nějaký problémy. Ale jinak už myslím, že to byl takový průměr až podprůměr. Za sedmé, je nějaký komiks, který bys chtěl vidět sfilmovaný? Ne. Já nejsem fanda jako komiksových filmů, takže čím méně adaptací bude, tím lépe. A pokud mám nějaký oblíbený komiks, tak chci, aby zůstal komiksem a nechci, aby z něho dělali film. Za osmé, Neil Gaiman, spisovatel nebo komiksový scenárista, co z toho ti sedí víc? Bohužel od Gaimana jsem zatím žádnou knížku nečetl, shame on me, a je v plánu to napravit. Za deváté, jaké filmové zpracování komiksu se ti nejvíc líbilo? Nemusíš se zaměřovat jenom na superhrdinský žánr, například dějiny násilí a tak dále. Líbila se mi hodně třístovka, jak byla udělaná. Ta perfektně podle mě vystihla duch toho komiksu a zajímavě ho rozšířila. A jinak jako mým nejoblíbenějším komiksovým filmem je Daredevil s Affleckem. Takže na tom krásně vidíte, jak já komiksové filmy absolutně neberu vážně, protože ten film je v mnoha ohledech tak strašně špatný, až je naprosto geniální a boží. Za desáté, zkus vybrat 10 komiksů, které vyšly v češtině, které by si měl komiksový fanoušek přečíst. Za Pavla Hrubeše to jsou Strážci, Z pekla, první Kick-Ass, Návrat temného rytíře, Zázraky, Vrána, první Sin City, Spider-Man Smutek, Marvel 16.2 a Omnibusy Daredevila. Plus mnoho, mnoho dalších věcí se tam nevešlo. A já jsem nad tím tak nějak jako přemýšlel a dal jsem dokupy 10 věcí, které si myslím, že by si měl fanoušek komiksu u nás přečíst. Neříkám, že to je absolutní topka toho, co tu vyšlo, ale jsou tu věci, které by měl znát. Určitě bych souhlasil s těmi Omnibusy Daredevila. To je jako perfektní, temný, superhrdinský komiks a Bendis na svém vrcholu. Dal bych tam Watchmeny, o těch už jsem mluvil, to je prostě pro mě jeden z těch top věcí, která je perfektně napsaná a ukazuje, co všechno jde s komiksem vyvádět.
Dal bych tam Sin City, jo, taky kultovní věc, unikátní styl kresby Franka Millera. Hodně dobrá noárovka. Dal bych tam Preacher o Tennise, což je taková jedna z asi mých nejoblíbenějších takových těch autorských sérií, byť ke koncu už trošku ztrácí dech. Návrat temného rytíře, byť já osobně ten komiks jako moc nemusím a nepatří mezi moje oblíbený, tak pořád je to považováno za jeden z jako naprostých milníků v komiksové historii a komiksový fanoušek by ho měl znát. K tomu bych dodal i Maus, úplně stejný důvody. Maus, který vypráví o holokaustu, dobrý příběh. Byť třeba, když tady teďka nedávno vyšel u Arga Boxer, tak ten se mi líbil o něco víc než ty myšičky, ale Maus je prostě ten kult, o kterým se ve světě mluví a který by jako český čtenář znát měl. Pokud zabrousím do českých lhů a hájů, tak to jsou Rychlí šípy, taky naprosto zásadní a kultovní věc, na kterou se spousta lidí odkazuje a jsou z toho nesmrtelné hlášky a furt mi to přijde i dneska dobrý a zábavný. Dal bych tam Sandmana, jako takový skvělý případ komiksového fantasy. Pak si myslím, že by měl český čtenář jako poznat i ty jiný komiksy než jenom Ameriku. Takže mám tam Blacksida jako zástupce Evropy a mám tam sborník Generace 0, český komiks 2000 až 2010, který právě perfektně mapuje různý český komiksový autory. A je skvělý na tom, že si ten člověk udělá nějaký obrázek o tom, jak ta komiksová scéna u nás vypadá. Nejsou tam třeba úplně nejlepší příběhy, ale jako takový průvodce na první pohled, co vlastně ten český komiks je a že tady je nějaká mainstreamový autor a tady je nějaký intouský autor, tak to funguje skvěle. Když jsem ho četl tehdy, v tom někdy kolem toho roku 2010, nebo kdy to vyšlo, tak jsem z něho byl docela nadšený. Plus by tam mělo být něco z mangy, plus jako těsně pod čarou Spider-Man návrat od Straczynskýho. Tak tím jsem dojel první sérii otázek a hurá na víc jak 20 zábavných dotazů od Danečka. Tak za prvé, co říkáš na Civil War z roku 2015? Mluvím o příběhu, který vypráví o tom, co by se stalo, kdyby Civil War neskončila tam, kde skončila. Co říkáš na komiksy z tehdy ještě Secret Wars? Civil War jsem četl, líbila se mi hodně. Je to taky komiks, který trošku klame tělem, protože první číslo, má to myslím 5 sešitů, to první číslo je vyloženě politický. To řeší, jako co by se stalo, kdyby ty dvě strany proti sobě furt šly a Amerika se rozdělila úplně na dvě části, kdy kapitán Amerika má takovou trošku anarchii, kde vládne ta svoboda a každý si může dělat jako co chce, takový libertariáni trošku. Oproti tomu Tony Stark tam má důraz na techniku a třeba na bezpečnost a na pravidla. Pak se to bohužel od dvojky zvrhne spíš v klasickou superhrdinskou věc a ten závěr možná byl být o něco lepší, ale fakt mě ten komiks bavil a tehdy, když jsem ho četl poprvé, tak jsem mu flákl 5 hvězdiček, což možná bylo trošku nastřelený. Že když hodnotím na Goodreads, tak se na ty komiksy nedívám zase tak úplně přísně, jako když je recenzuju do Bublin, ale rozhodně nadprůměrná věc a klidně ti to doporučuju. Co říkáš na komiksy ze Secret Wars? Těch je strašně moc a tím se tady nemůžu zdržovat. O Secret Wars by bylo fajn udělat nějaký téma, ale jsem si říkal, že bych o tom nechtěl mluvit sám, ale chtěl bych si pozvat někoho, kdo to taky četl, ale bohužel v okolí nikoho nemám. Ale byť v Secret Wars byly nadprůměrné věci, a tak mě to spíš zklamalo, hlavně z toho důvodu, že se tam ti scenáristi mohli dělat vlastně, co chtěli. Měli alternativní vesmír a mohli pracovat s úplně čímkoliv. Jo? Když někdo chtěl kapitána Ameriku, co bude jezdit na Tyrannosaurovi, tak ho dostal. A přes tady tu obrovskou volnost a přesto, že se mohli inspirovat vlastně čímkoliv z historie Marvelu nebo si vytvořit úplně nový světy, tak ty komiksy zas tak dobrý nebyly. Za druhé, proč se ti nelíbí kresba z 90. Počítá se i ta lepší kresba, která byla například u Thunderbolts, otazník? Nevím, jako otázky na kresbu jsou u mě trošku problém. Na první pohled, když se podívám na 90-kovej styl, ať už je to třeba Jim Lee, Liefeld, McFarlane nebo prostě jiní autoři, kteří kreslili jak Jim Lee, jak se mi to moc nelíbí. Já jsem buď zastánce toho klasického
já nevím, 70. 80. stylu, a nebo pak té moderny, ale ten přechod v těch 90. který prostě tak jako divně vykresluje, mi moc nesedl. Ale teď jsem třeba četl právě spoustu 90. komiksů z někdy z toho začátku tohoto období, ať už to byla X-Force od Liefelda, nebo to byly právě X-Meni od Leeho a od ostatních. To už vlastně nedělali, to dělal někdo jiný. A když se do toho začnu, tak s tím nemám problém a dokážu to v pohodě dál číst. Koncem 90. let, nějak, tak tam už mi ta kresba přijde úplně v pohodě. To se týká Thunderbolts, teď čtu Ironmana od Shona Chena, ten je taky kreslený super. Avengers, co tady vyšli, Avengers do boje, ty kresly Perez, taky výborná kresba. Takže s druhou polovinou 90. nemám problém, nebo s koncem 90. Jaké následky měly na Marvelovský vesmír příběhy Chaos War a Marvel Original Sin? Chaos War jsem nečetl. Original Sin měl vlastně takové důsledky dva na ten vesmír. První byl ten, že zabil Watchera, který byl na měsíci a který šmíroval. A druhý důsledek byl spoiler, že zabil Nicka Furyho. Jo, protože ve filmu je Nick Fury černý, takže a v komiksu pobíhal bílej, tak se ten bílej dal úplně, nejdřív se odstavil a nahradil se černým a teď toho bílého úplně zabili. A pak to samozřejmě mělo spoustu důsledků pro různé marvelácké řady, kde to působilo spíš jako taková Deus ex machina a superhrdina se vždycky dozvěděl nějaké jako šílené tajemství, takže najednou Spider-Man zjistil, aha, radioaktivní pavouk kousl i něco jiného. A do Spider-Manova světa přiskotačila Silk, která se stala populární, která už má vlastní řadu. Thor zjistil, že má ségru a prostě spoustu takových jakoby dějových perliček a jako nevěděli, jak tam něco zaonačit, tak prostě se superhrdina rázem díky Original Sin dozvěděl nějaké tajemství. Za čtvrté. Říkal jsi, že komiksy s želvami ninjami jsou dělané podle animovaného seriálu z roku 2003, který se prý lidem líbil a vydržel až do roku 2010. Chci se zeptat, jestli jsi tento seriál viděl a jaký na něj máš názor. Viděl jsem pár dílů a názor je pozitivní, líbil se mně a má super znělku. Můžeš nám vysvětlit, kdo je v Marvelu postava jménem Hyperion? Kromě toho, že se objevil v komiksech, tak se objevil i v seriálu Avengers Assemble, v češtině Avengers Sjednocení. Bože, to je dementní překlad. Hyperion je vlastně Marvelovský Superman. Je to postava, která byla vytvořena pro sérii Avengers, kdy se tým Avengers dostal do nějakého alternativního vesmíru a tam bojoval proti Hyperionovi a jeho týmu, který byl vlastně dělaný podle Justice League. Jo, kdy tam je Hyperion, co by Superman, je tam nějaký ten Nighthawk nebo Darkhawk, nebo jak se jmenuje Nighthawk, myslím, což je něco na způsob Batmana, je tam Wizard, což je Flash a tak dále a tak dále. V Marvelu se objevilo několik Hyperionů vždycky z nějakého alternativního vesmíru, některý tam byli co by záporáci, některý jako Kladěsové. Jo, teď když třeba Avengers psal Jonathan Hickman, tak tam byl Hyperion za Kladěse. A jo, marvelovský Superman, to je naprosto výstižná definice. Který Inhuman se ti v Marvelu líbí nejvíc? Hele, asi Black Bolt, který fakt je skvělý lídr toho svého národa, na to, že nemůže promluvit ani slovo, tak je to postava, která má hloubku a která je moc fajn. Četl jsi X-Menovské příběhy Zero Tolerance, Fatal Attractions a Phalanx Covenant? Pokud ano, jak se ti líbily? Zero Tolerance jsem nečetl a v plánu to nemám. Phalanx Covenant mám na poličce, ale ještě jsem se k němu nedostal. A Fatal Attraction jsem četl, to je z 90. velkolepý návrat Magneta na scénu, když si všichni mysleli, že je mrtvej. A vzhledem k tomu, že to bylo rozplyzlý mezi všechny ty jako X-menovské řady, které tehdy vycházely, jak mi to přišlo takový docela natáhlý. Ale když se zaměříme jenom na to jádro toho příběhu, tak to bylo fakt dobrý a je z toho slavný sešit X-Men 25, kdy jako Magneto se s tím neštve a Wolverinovi vysaje adamantium z těla. A to bylo super. Takže takový jako mírně nadprůměrný X-Menovský event. Co se v aktuálních komiksech děje s postavami jako je Nightcrawler, Apocalypse, Iron Fist, Beast, Baron Zemo, Doctor Doom a Black Panther?
No, tady je problém, že já teďka úplně aktuální komiksy nečtu a spíš se stále vrtám v marvelovské historii. Ale z toho, co tak plus minus vím, tak Apokalyps aktuálně řádí v X-Menech a probíhá tam event Apocalypse War. Iron Fist má vlastní sérii s Lukem Cagem, která se zase jmenuje jako Heroes for Hire. Nevím teď úplně, jestli to je ze současnosti, nebo jestli je to jako flashbackovka z minulosti. Beast je u Inhumans. Baron Zemo byl hlavním záporákem v eventu Avengers Standoff. Tam to projel, takže se teďka někam stáhl. Doktor Doom má vyléčený ksicht a spolupracuje s Iron Manem. A Black Panther je v týmu Ultimates a víc o něm nevím. Jdeme dál. Co si myslíš o těchto Avengerovských týmech? West Coast Avengers. West Coasti jsou moc fajn tým, vede ho Hawkeye, má tam spíš takový Bčkový, Cčkový postavy, jako je Mockingbird, nebo Tigra a Wonderman. A právě díky tomu, že jsou takový Bčka, tak se tam mohl scenárista, teď už není, kdo to psal, víc jako ponímat v těch jejich vztazích. A je to taková ta hezká superhrdinská telenovela, dost mě to bavilo. Koho tam máme dál? Secret Avengers, tým na tajné špionážní mise. Ty mě moc nebavili. Četl jsem kompletní volume 1, kde se na tom vystřídali, myslím, hnedka tři autoři. Nejdřív to byl Brubaker, pak už nevím kdo, pak to byl Spencer a nebylo to nikdy moc dobrý. Pak to psal jednu dobu Ellis, ten z toho udělal vyloženě povídky, to bylo fajn. A pak to psal Remender. Tehdy byly Secret Avengers fakt dobrý, to bych doporučil, jsou tam myslím tři booky, byť jako je v tom tie-in na Avengers vs. X-Men. Potom vyšla volume 2, 3, kde to psal Spencer s Alešem Kotem a to jsem nečetl. A Dark Avengers? Ti se tvářili na papíře strašně dobře, je to tým, který byl složený ze záporáků, jako Bullseye, Venom, Moonstone. Byl tam Norman Osborn, co by Iron Patriot, Daken. Prostě od toho jsem čekal, že to bude ještě možná lepší než ti Thunderbolts, protože teď už si ten tým mohl dělat prakticky, co chtěl. Ale tady to Bendis, myslím, moc nezvládl a měl tým plný zajímavých postav a místo toho se soustředil akorát na Normana Osborna a na Sentryho a oba dva tam tak jako vykresloval docela divně. Takže Dark Avengers moc ne. Proč si rád, že Mike Mignola zmizel ze superhrdinské scény? Můžeš se o tom klidně rozkecat. Tady jako není o čem rozkecávat, já Mignolovu kresbu rád nemám. A když Mignola kreslí superhrdinský komiksy, tak je to podle mě jako hnusný, absolutně se ten jeho styl k tomu nehodí. Tečka. Chystáš se v budoucnu podívat na nějaký seriál od DC? Asi nechystám. Kdysi dávno jsem rozkoukal Gotham, pak měl nějakou takovou tu klasickou seriálovou pauzu ještě v první sérii a tehdy jsem si dal i pauzu já. A nevím, jestli se mě k tomu chce vracet, ale Gotham mě docela bavil, jinak nic jiného neplánuju. Viděl jsi Agent Carter, pokud ano, jak se ti líbil? Tradiční odpověď na seriály. Neviděl jsem. Budeš někdy dělat v budoucnu nějakou další soutěž? Nevím, zatím nic neplánuju, ale uvidíme. Proč jsou podle tebe příběhy All New X-Men, Guardians of the Nowhere, Age of Ultron, Guardians of the Galaxy od Briana Michaela Bendise špatné? Klidně se rozkecej. Guardians of the Galaxy nejsou vyloženě špatní, tam jsem četl dva booky, oba byly docela fajn. Guardians of the Nowhere naopak byly hodně pitomí, odhrávalo se to během jako Secret Wars a byly tam jako ty postavy, byly tam ty postavy z Guardianů a tak jako někteří si mysleli, že je něco špatně a někteří si mysleli, že je všechno dobře a ten příběh moc nedával smysl. Age of Ultron byl celkově jako blbě napsaný, začínalo to jako solidní postapo, kde Ultron ovládl svět a kde jako hrdinové umírali a na začátku tam mučil Spidermana a fakt to vypadalo, že jsou ti hrdinové úplně ve sračkách. A pak se z toho stala taková podivná věc, kde hrdinové cestovali časem a dopadlo to tak vlastně tak, že nic jako Age of Ultron se neodehrálo a vlastně celý ten příběh byl díky tomu skoro zbytečný. Byl hrozně rozplyzlej a ne. A All New X-Men jako taky to nebylo nějak úplně špatný.
ale taká jako průměrná X-menovská série, která má velmi málo vrcholů a několik takových spíš downfallů. Částečně díky tomu, že Bendis má úchylku na crossoverování, že místo toho, aby se soustředil na ty své X-meny, tak je tam furt rve ke Guardianům, který taky psal, pak je tam rve do ultimátního světa. A nevím, nebo se ty postavy prostě mezi sebou tradičně baví, ale od X-menů bych chtěl vidět něco víc. Nebo jo, nebo prostě se snaží nějak jako navázat na ty příběhy z těch 80. let a 70. let od Claremonta a moc mu to nejde. Co si myslíš o těchto, ježišmarja, co si myslíš o těchto marveláckých postavách? Crossbones, záporák, který zabil kapitána Ameriku. Počkej, jak to, že Crossbones zabil kapitána Ameriku? Kdy Crossbones zabil kapitána? Ale jinak jako Crossbones, ten Crossbones mi přijde takový vobič. Jo, prostě chlápek v masce. Beta Ray Bill, bojovník využívající bleskové kladivo. Četl jsem s ním ten díl, co vyšel v UKKčku a moc mě nebavil. Ale jako betu jinak moc neznám. A-Bomb, modrý svalnatý bojovník jako Hulk, jeho pravé jméno je Rick Jones. Ano, Rick Jones je od 60. taková jako sekundující postava, který pobíhal buď s Hulkem nebo s Kapitánem Amerikou a Loeb se rozhodl z něho udělat něco na způsob Hulka, bylo to fakt ultra debilní, takže A-Bomb ne. A Maestro, budoucí zlé Hulkovo já z budoucnosti, tady je velký palec nahoru, Maestro je boží postava, všem vám doporučuji si jít přečíst Future Imperfect. Myslím ten původní z 80., ne ten ze Secret Wars. 12. Na jaké knížky se těšíš z červeného UKKčka? A na tohle bych asi zatím nechtěl odpovídat, protože nevím, co tady všechno vyjde, jak známe jako UKKčko, jak tam budou asi nějaký změny oproti té britské verzi. A až bude nějaký oficiální seznam, tak ti k tomu dám komentář. Co říkáš na Venomovu vlastní sérii z 90. let, ve které se odehrával příběh Knights of Vengeance? Bohužel, nečetl jsem ji. Za 14. jaké Ironmanovo brnění se ti nejvíc líbí, jak vzhledově, tak i udělátkově? Já asi nemám jako u Ironmana nějaký extra oblíbený brnění, který bych se mi nějak jako líbilo. Ta klasická červeno-zlatá zbroje fajn, a jestli už má trošku jinak nějakou masku nebo jiný design, tak je mi to vcelku jedno. Jak se ti líbí nápad s postavou jménem Antivenom, která byla vytvořena během Brand New Day? Antivenom je rozhodně zajímavá postava, prostě Eddie Brock, který byl v té době v prčicích a umíral na rakovinu, tak z něho udělali jakoby Venoma, který naopak dokáže ostatní léčit a jo, Dan Slott si s ním hrál hezky a Antivenom mě bavil. Které verze klasických hrdinů a záporáků se ti nelíbily v ultimátním Marvelovském vesmíru? No, sakra, to kdybych si pamatoval. Nelíbil se mi Bullseye, který tam byl psaný strašně suše. Tam to byl jako obyčejný chlápek Benjamin Poindexter, sniper, který dokáže jako trefit cíl a šluz a byl tam fakt jako blbě. Později Hawkeye, kdy po tom, co s ním Jeb Loeb udělal v třetích Ultimates. A jinak nevím, nevybavuju se, že by tam byla nějaká postava, která by mě echt štvala. Štval mě doktor Doom, ale ne z toho, že by byl nějak jako blbě udělaný, ale protože tam neměl skoro jako prostor v té Fantastic Four, čekal jsem, že bude škodit trošku víc. Ale jinak, fakt nevím, ultimátní vesmír jsem četl dávno. Chystáš se číst ještě nějaké příběhy z Deadpool Team Up a sérii Deadpool Max? Deadpool Team Up, nevím, možná někdy jo. Deadpool a Max se asi nechystám, protože na to nemá moc dobrý recenze. A poslední otázka, jak na tom budou komiksy s želvami Ninja? Budou ještě u nás vydávány a proč vlastně nevychází? Ale to je otázka spíš na Comic Centrum a oni na to vlastně už několikrát odpovídali. Takže spíš se podívej na jejich Facebook a tam si to přečteš. Já už si to totiž úplně nepamatuju přesně, ale želvy nevychází proto, že došlo k nějaké změně s právama, který má teďka Nickelodeon, jo, velká americká televizní stanice, která dělá seriál, který dávají česky takový ten novej s těma divnýma digitálníma želvama.
a té jsou asi nějak komiksy jako ukradený. Jo, Comics Centrum sice prostě podepsalo smlouvu, říkali, že zaplatili šílený prachy za to, že tady můžou vydávat želvy, ale Nickelodeon s nima nějak extra nekomunikuje a odpovídá na maily jako po týdnech a prý je s nima úplně příčerná domluva. Takže uvidíme, jestli se to nějak pohne a jestli želvy budou. Jo, za tohle nemůže Comics Centrum, za to můžou Amici. Nebo Britové, nebo jen kdo tady má pobočku, jestli jednej s Evropou nebo s Amerikou. No, takže to je z dnešních dlouhých Q&A všechno. Snad jste to vydrželi a budu se těšit zase asi za měsíc nebo na konci prázdninu, vidím, jak budu stíhat. Pište dotazy a komiksu zdar.